Dobrý den, ahoj, jmenuji se Roman Procházka, jsem seniorský reprezentant v plavání a mezi své největší úspěchy řadím finále na mistrovství světa juniorů a 4 dorostenecké rekordy. Právě se nacházíme na soustředění na Malorce, kde se připravujeme na mistrovství České republiky. A když vlastně nebyla ještě možnost trénovat, nebo nebyla možnost odjet, tak jsem trénoval v Praze, na Strahově. A když byl úplný lockdown, bylo všechno zavřené, nemohlo se vycestovat nic, tak jsem cvičil doma. Kor, střed těla, jezdil jsem na kole, běhal. A právě teď bych se chtěl s vámi o tyhle cviky podělit, tak to samý. Jako první si vezmeme podložku nebo žíněnku, jak chcete. Když nemáte, můžete si vzít ručník z domu. Všechno se to pohybuje kolem toho kóru, jak už jsem zmínil. Já jsem osobně si našel nějaké videa na YouTube, nějaké workout videa, můžete si to najít i vy. Teď vám ukážu nějakou krátkou ukázku, jak já jsem cvičíval, co já jsem dělal v karanténě. Jako základ jsem jezdil zkracovačky. To je jednodušší verze, kdo si chce přidat, vezme nohy a dotýká se paty. Jako druhý cvik. To je obyčejný plank. Jsem jezdíval na fitbolu. Kdo nemá doma fitbol, může v podporu na rukách. To je vlastně jednodušší verze, těžší verze na fitbolu. Jste ve sporu, neprohýbat se v bedrech, dávat si pozor, dáváte nohy do boku. Tyto cviky jsem jezdil kolem 15 až 20 opakování ve 3 až ve 4 sériích. Když jsem se zrovna nedíval na, neměl jsem trénink nějaký workout video, nebo nedíval jsem se na nějaké cvičení břicha. Tak další, jelikož jsem plavec, tak jsem každý den cvičíval rotátory z rotatorového manžetu. Nejnižší rotaci na každou ruku. Pak dále nejnižší rotaci. Tak též na každou ruku. Tak. To byla krátká ukázka toho, jak jsem prožíval já karanténu. Ještě do toho jsem zakombinovával běh a kolo. A tímto bych to chtěl ukončit. Chtěl bych nakonec říct, že moc děkuji, vážím si podpory, finanční podpory, kterou mi UNIS dává. Vážím si toho a děkuji moc. Tak se nás někde uvidíme ještě. Díky.